Jmenuji se Monika Vytvarová, jsem vlastně v týmu, který se zabývá průmyslovými odpady. Dvě zkrátky, které už dnes dneska zazněly, a to je Parabat a Prusim. A dneska vlastně ty přednášky budou zaměřeny primárně na Parabat, protože vlastně na Prusy máme náš speciální vlastní workshop, když obě dvě vlastně sekce jsou propojeny. V první části, v první přednášce vám vlastně představím ten parabat a jak vznikl. Dá se říct, že začneme a, a, a standardně, jak začínáme. Představíme si vlastně tu metodiku, kterou my používáme pro environmentální hodnocení a která je součástí vlastně parabatu. A dále si představíme i metodiku, kterou používáme, abych trochu osvěžila, předpokládám, jenom informace, které se dnes používají. Následně představím první, řekněme, strukturu vize, metodiky progresivních procesů, která je vlastně, vychází k tomu, že vlastně Parabat, databáze Parabat a Prusim budou vlastně pomocnými nástroji pro vlastně metodiku, kterou vyvíjíme ve spolupráci s scény a vlastně v celém projektu, tak aby jsme vlastně byli schopni efektivně hodnotit přínosy při implementace nových technologií, které směřují ke snižování odpadů. A na závěr samozřejmě představím, jak vypadá ta databáze, co v ní můžete najít, nebo co bude v ní možné najít a jak s ní můžete zacházet. Co je to metodika LCA, neboli metodika posuzování životního cyklu? Je to vlastně komparativní metoda, která snaží se zahrnit vlastně posuzovat životní cyklus z jeho celkového systému. Je to normovaná metodika, a výstupy vlastně zhodnotí celý životní cyklus. Můžou i nemusí, ale obecně se nejčastěji používá takzvaný cradle to grave, to znamená, že od kolekky do hrobu, ale existují vlastně i zjednodušené modely nebo obecněné ne, modely s ohledem na nějakou efektivní využitelnost, cradle to gate, gate to gate, to znamená, že jenom z určitého stavu do stavu. Jak se vůbec ten model počítá? Řekněme, můžete si to představit, já to nerada používám, ale pro studenty jako black box, nebo řekněme technologii, na kterou řekněme máte nějaký zdroj, nějaký proces, na něj působíte jakoby krabici a zjišťujete, co do ní teče a co z něj vytýká. Obecně do ní tečou nějaké řekněme, toky energií a materiálu. Ráda bych tady zúraznila, že voda je klíčovou surovinou, která se musí zahrnovat v dnešní době i do výpočtu. A samozřejmě pak z nich máte nějaké emise. Nejen do vzduchu, ale do půdy, do vody, ale další emise, které úplně nejsou, řekněme, specifické, nejsou vidět, ale musíme s ním počítat, jako je hluk, řekněme, zápach, či další nějaký prach, který je velmi nízký vrze. Když máte LCA, LCA pouze, řekněme, bilancuje toky a snaží se k těm tokům definovat nějaké environmentální dopady, zejména k emisím. Pak volíte metodiku, která se snaží pomocí, řekněme, různých environmentálních faktorů sumarizovat, na jaký prostředí a na jaký oblast on má dopad. Evropská unie vyvinula vlastně vlastní metodiku, takzvaná environmental product footprint, nebo environmentální stopa produktu. A v tuto chvíli je vlastně verze 3.1, která vlastně zahrnula všechny ty dopady a rozdělala do 16, my tomu říkáme minpointových indikátorů, a řekněme do specializovaných indikátorů, které jsou vlastně zobrazené v té tabulce. A v každému tomu, indi, řekněme, každému tomu dopadu, specifikaci, dala určitou váhu, jako by řekněme, urgence pro řešení. A je teda vidět, že třeba klimatická změna, která je v tuto chvíli vlastně klíčovým aspektem, která se řeší, často jako indikátor se používá takzvaná uhlíková stopa, tak vlastně z hlediska, řekněme, největších problematiky, její váhový dopad je přes 20 To ukazuje vlastně, že ta urgence pro její řešení je problematická. Je nutné si ale uvědomit, že to není jediný dopad a jediný problém. A pokud budeme řešit pouze jednu stranu, jeden, řekněme, environmentální aspekt, můžeme způsobit, řekněme, negativní dopad do jiného indikátoru. A proto v rámci parabatu se nezabýváme čistě pouze hodnocením například uhlíkové stopy nebo acidifikace ale snažíme se je vlastně motivovat na souhrný indikátor té environmentální stopy produktu. Protože každý ten dopad má určitý aspekt do určité, řekněme, lokality. Klimatická změna je globální dopad. Regionální například acidifikace, pro vaši představu například kyselé deště, problematika před 15-20 lety v Krušných horách. A lokální může být právě toxicita nebo využívání krajiny. Můžeme už zmiňovanou bečvu, která vlastně ukazuje ten problematiku té toxicity jenom v určité lokalitě, a ve které je vlastně vidět. Proč zmiňuji o tom, že není dobré hodnotit pouze na jednom indikátoru a proč vlastně my se snažíme motivovat o to, aby se to hodnotilo na souhrném indikátoru, je proto, že každá ta emise ovlivňuje jiné prostředí. Například klimatická změna je ohledňovaná oxidem uhličitým, oxidem uhelnatým, ale pokud se budeme snažit snižovat další emise, například noxy nebo oxidy dusíku, oxidy síry, vidíte, že oni ovlivňují i jiné indikátory, to znamená, jiné problematiky. To znamená, že pokud implementujeme technologie na snižování emisí dusíku, můžeme předpokládat, že teoreticky nesnížíme klimatickou změnu. Snížíme problém, řekněme, kyselých dešů, snížíme problém eutrofizace, ale musíme si uvědomit, že na to používáme nějaká aditiva. A musíme si být na 100% jistí, že ty aditivy při své výrobě vlastně nespůsobují klimatickou změnu, jinak bychom mohli vlastně způsobit obrácený aspekt pro tento, řekněte, tento typ problematiky. Proč mluvím o metodice, která se v tuto chvíli vyvíjí pro progresivní postupování ke systému vedoucí k mineralizaci produkce odpadů pocházející z průmyslových činností? Vlastně inspirovali jsme, že bychom rádi tu strukturu trochu navrhli tak, aby reflektovala něco, co v dnešní době vlastně existuje. Neznamená, že je převezmeme, ale budeme, řekněme, snažit se inspirovat, protože má být vlastně otevřená pro širokou veřejnost, pro průmysl a vytváření nových struktur je pro ně občas složité a verze. Proto jsme se inspirovali základní strukturou z Evropské investiční banky, což je metodika, která se dnes používá pro hodnocení vlastně nových technologií na úrovni stavební uhlíkové stopy. Převzali jsme z ní vlastně strukturu kategorizace neboli modulů, kdy modul 1 se zaměřuje pouze na přímé emise z daného procesu, modul 2 se zaměřuje, zapojuje pouze a zahrnuje pouze emise spojené se spotřebou energií, nikoli výrobou. Modul 3 má přibližně asi 18 kategorií a v rámci našeho vlastně výzkumu se zabýváme pouze kategoriemi 4 a 5, což je vlastně zaměření platformy Prusim, což je doprava a nakládání s odpady. A poslední modul, který jsme nazvali X, je vlastně modul, který i představíme jako myšlenkově, je vlastně, jak, jak bychom měli hodnotit implementaci nových progresivních technologií. Pomocí právě dat, které by byly publikovány v databázi Parabat nebo vlastně v rámci platformy Prusim proč říkám, že můžeme rozdělení třeba na skup 1, můžeme se podívat na environmentální profil provozu druhé na velké spalovací zařízení a podíváme-li se na emise do vzduchu, je patrné, na prvním sloupci vidíte celkový dopad, včetně, řekněme, včetně spotřeby paliva, včetně dalších materiálů. Pokud se ale zamíříme pouze na přímé emise, vidíte, že vlastně 70% z toho je vlastně způsobeno pouze těmi přímými emisemi. Protože my vlastně trochu upravujeme tu metodiku LCA, kdy vlastně tu vstupní stránku vlastně eliminujeme v tom, že ten trend je pro nás jednodušší hodnotit data, který jsme schopni sbírat. Modul 1 vlastně vychází z toho, že zahrnuje pouze spojené emise do vzduchu a půdy. Teoreticky jsme schopni spočítat i do vody, ale tím, že projekt se zaměřuje pouze vlastně na oblast, primárně na oblast vzduchu a půdy, tak vlastně zahrnují informaci o tom. Po diskuzi s ministerstvem jsme navrhli dva absolutní emisní faktory, jeden, který zahrnuje vliv oxidu uhličitého, druhý nezahrnuje oxidu uhličitého a vlastně vypočítává se jako jednoduchý výpočtový soupelec, který vyčítá. Data o emisích zdrojích my vlastně jsme schopni převzít z dnes veřejně dostupných informací v databázích IRZ nebo v EPTR, což je evropský vlastně portál pro, pro sběr těchto emisí, ale samozřejmě je ten, ta databáze je otevřená tak, že pokud si tam vlastně provozovat doplní reálné informace, které má ověřené změření v daném roce, bude schopný si vlastně to automaticky napočítat a bude mít přehled, jaký má dopad. Modul 2 je zaměřený právě na data, vlastně vychází z environmentálních indikátorů stažený pro vý, vý, stopu výroby spotřebované energie, včetně ztrát, což je elektřina, teplo, pára, chlad. V tomto chvíli ty indikátory budou částečně převzaty z předchozího projektu, který vlastně proběhl z programu Epsilon, který se zabíral právě výrobou elektřin depla z velkých a středních zdrojů v České republice. A předpokládáme, že možná v dalších letech je rozšíříme o hodnoty pro decentralizované zdroje a výrobu chladu. Tak, aby, řekněme, uživatel těch dát mohl vlastně ty data přebírat jako informativní. Pokud samozřejmě máte reálná data z výpočtu, můžete použít, můžete deklarovat, ale pokud no, je to vlastně něco, s kterým můžete začít počítat, abyste zjistili, jaký je váš dopad. Modul X, ty progresivní technologie, vlastně vycházejí z toho, že v databázi jsou tabulky, ve kterých budou informovány takzvané maximální a minimální hodnoty pro specifikované technologie, pro které jsme ty analýzy vlastně vypočetli. Je to tam vlastně spouštěný jako součet násobků environmentálního dopadu k množství emisí, které snížím které se omezím vlastně tím, že implementuju danou technologii. Podrobně já to vysvětlím vlastně na aplikaci pro příští přednášce, kterou mám, abyste si dokázali představit. Na závěr vlastně součástí, proč potřebujete vyčíslit jednotlivý indikátory, protože, jak jsem zmínila, LCA metodika je obecně komparativní metodika. Potřebujete něco, s čím to budete srovnávat. A v tu chvíli my jsme definovali takzvaný původní scénář. To je scénář, který vlastně zahrnuje stávající provoz toho zařízení a nakládání s odpady. A pak bude tzv. progresivní scénář, který zahrnuje tu implementaci nové technologie. Upozorňuji dopředu, že u nových technologií některých musíte počítat, že vám může vzniknout, to s největší pravděpodobností vznikne nový odpad, se kterým musíte nakládat. A v tu chvíli vám tam vstupují dvě, dva indikátory z databáze Parabat, sorry, pardon, z platformy Prusim od mých kolegů. Jak teda paráze vlastně má vypadat? Je to pomocný nástroj, implementuje vlastně LCC přístupy a environmentální stopu. A po diskuzi řešení, jak by ta platforma měla vypadat, jsme nakonec rozhodli, že to bude vlastně platforma pod strukturou Microsoft Access 2019, vlastně série tabulek, ve kterém budou vlastně možnost implementace dát přímo dát, které si můžete stáhnout z IRZ nebo z EPTR. Hlavně EPRTR, což je ten evropský portál, umožňuje si tyto data stáhnout přímo v Excel vlastně databázové hodnotě Microsoft Access, takže tabulky se dají automaticky jednoduše implementovat. A vy tím pádem jste schopní vidět i právě průběh u jednotlivých zdrojů, jak vlastně se jim měnila, pardon, ta struktura. Dále tam bude implementovány data takzvané environmental footprint indikátorů přímo z data veřejně dostupných. A vlastně mělo by to být schopný pro vás modelovat dopady přínosu implementaci technologií na zdroj, v případě oblast, anebo sektor. Je to rozděleno vlastně primárně na tabulky, kdy ty tabulky jsou rozděleny pro jednotlivé struktury. Tady například vidíte tabulku pro zdroje, vidíte emise, jednotlivé polutanty a jak je vlastně hodnota kázet je klimatická změna v jednotlivých letech pro daný zdroj z daného prvku, který tam je. Je to automaticky spočteno, takže vám vlastně ta hodnota bude vycházet. Jenom pro představu, co můžete tím pánem vidět, je vlastně získání informací o tom, jaký je průběh například skrz sektor. Tady to je pro všechny velká spalovací zařízení, které spadají do oblasti batu označení 1C. A vidíte, že vlastně docházelo ke snižování emisí. Paradoxně tohle nebylo způsobeno tím, že by byly implementovány nové technologie, ale to bylo způsobené situací v covidu. Tak jako jenom, abyste si dokázali představit, že i tohle jde vidět. A vidíte to nejen na, na, úrovni vlastně absolutní hodnoty a jejich vlivu na environmentální stopu, kdy samozřejmě u velkých spalovacích zařízení v tomto typu převažuje klimatická změna ale můžete si to vlastně rozdělit i při jednotlivé emise, jaké jsou absolutní vlastně emise těch jednotlivých technologií, tu chvíli je to právě oxid uhličitý, a jaký oni mají jednotlivý dopad na tu environmentální stopu. Tím pádem jste schopný i odhadnout, který, řekněme, která emise může mít problém pro tu daný sektor, co by mělo být primární snaha o to zaměřit se na ním a jaké technologie by mohly být třeba, řekněme, s ohledem na vývoj batů, brefů, preferované a hledané. Dále, jak tady bylo zmíněno, vlastně tam bude vytvořené sestavy, ve kterým si budete moct vybírat a podívat se na kartu zdroje, ve který vlastně budou nějaké veřejné informace, ale primárně tam bude právě ten environmentální emisní profil a odhad environmentálního dopadu pro modul 2 který vychází vlastně z vlastní spotřeby, kdy pokud ty data budou známá, například vlastně ze schvalovacích řízení, tak budou zadána co nejpřesnější, pokud ne, budou vycházet z nějakých odhadů s ohledem na standardní typ provozu, které jsou uvedeny v BATu. Bude to vypadat jako nějaká takováhle databáze. Pak tam bude karta technologie, ta bude vlastně definovat typ technologie a její par vybrané technické parametry pod dat brev. Maximální provozní limit, protože se musíme uvědomit, že ne každá implementace technologie dokáže dosáhnout plánovaného emitu. A takzvaný minimální a maximální environmentální profil. A takzvanou environmentální mapu. Což je vlastně ten obrázek na druhý, což vysvětlím jako na druhé straně. Naším cílem bylo i ověřit se, protože víme, že ty technologie jsou vlastně provozané při různých parametrech, jestli vlastně změna parametrů provozu té technologie nejenže umožní třeba snížit emise nebo vlastně zlepšit provoz té technologie, ale jestli nezhorší environmentální profil. Proto jsme si ověřili, které procesní, řekněme, toky jsou nejklíčovější a vytvořili určité závislosti, které nám byly schopny určit takzvanou nulovou hodnotu. A, a, tady, kdy znamená ta nulová hodnota, že vlastně je to ten breakpoint. Pokud jste na záporné hodnotě, máte přínos, to znamená, že implementace těch provozních parametrů, to znamená, že dosáhnete vyšší účinnosti, některých parametrů vyšší vlastně vám snižuje environmentální stopu toho vašeho provozu. Děkuji za pozornost. Děkuji za představení. Já zatím, co čekáme na dotazy, já bych se zeptal, kolegové z Technologického centra Akademie věd dělají, říkají tomu Technology Impact Assessment, který se zaměřuje na vlastně hodnocení nových technologií ne z hlediska dopadu na životní prostředí, ale vlastně dopadu na společnost. Přijde mi, že to je, tohle je věc, kterou vlastně vy v tom modulu X neděláte, vy se zaměřujete hlavně na životní prostředí. Uh, ano, protože vlastně vycházíme k tomu, že toto to životní prostředí byl náš cíl. Po samozřejmě pokud oni mají implementaci na třeba řekněme sustainable nebo ten jako vývoj, můžeme, protože samozřejmě část indikátorů vlastně je součástí tohohle vývoje. To znamená, že oni se jako určitě zaměřují, naším cílem spíš jako bylo i zaměřit se na změnu provozu, protože mé zkušenosti jako s práci s průmyslem je, že on stále, jako řekněme, tomu říkáme industriální výzkum, jako průmyslový výzkum. Kdy oni se snaží z hlediska ekonomiky, to není jako z hlediska řekněme, environmentality, vylepšit vlastně provoz té technologie, snížit třeba spotřebu vody, spotřebu věcí. Otázka je, za, za, za jaký dopad to může mít, nebo z hlediska třeba úpravná, Teďka mluvíme třeba o tuti u velkých spalovacích zařízení, kdy vlastně může dojít k paradoxu, že tím, že technologie, které jsou navrhnuté teďka, vlastně zanášejí materiály, jako je popílek škvára a můžou snížit vlastně, udržet využitelnost vlastně tohohle odpadu pro třeba stavební průmysl nebo jiné využití. A je otázka, že bychom měli třeba vybrat technologii, která možná bude investičně dražší, ale bude méně ovlivňovat tenhle ten aspekt. Dobře, děkuji. Je databáze Parabat pro právnické a podnikající fyzické osoby zdarma k využití? Ano, bude zdarma k využití, bude vlastně ke stažení. V příštím roce předpokládám, že bude jako Excelovská, jako bude to ZIP, ve kterém bude i návod, vlastně, jak využívat ty informace. A data v nich bude vlastně ke stažení, včetně řekněme, navrhnuté metodiky, tak aby byli schopní si třeba vhodné indikátory napočítávat pro třeba při tom, kdy budou žádat nebo diskutovat s ministerstvem životního prostředí, řekněme třeba i z, z kraje o nějaké implementaci a přínosu do jejich technologie, aby mohly mít nějakou verifikovanou verzi a ty data jsou vlastně jakoby využitelné jakoby, jakoby, tak, jak je to v té Evropské investiční bankce jakoby vstupy, pokud se je nenechají napočítat separátně nějakou odbornou organizací jenom ještě doplňující dotaz. Vy to neplánujete teda mít jako online aplikaci? Plávala jsme, ale říkali jsme, tam je otázka, protože samozřejmě my tam pracujeme s daty, z hlediska těch zdrojů a těchto těch věcí, které se budou upgradeovat a jsou vlastně veřejně dostupné jakoby z EPTR nebo z IRZ. A je otázka samozřejmě GDPR a těchto těch věcí. Tam samozřejmě musí dojít asi k nějaké informace, ano, nejsou to úplně jako neveřejné informace. Ty data, které my vypočítáme, jsou oficiálně veřejná, ale na druhé straně, kdybychom chtěli zdržovat ten exces se zdá jakoby smysluplně jednodušší a dá se lépe jakoby upravovat a doplňovat data, pokud by si tam chtěl někdo dát data třeba jako zdroj, který nespadá rozumím, do toho. Rozumím.